Já už jsem tu jednou byl, takže něco si pamatuju. Něco si pamatuju. Tady k nám to zavřel. A to teďka David v jedné větě zkrátka, že? Ano, ano. Tady k nám to zavřel. Chceme tu velkou halu, která bude krajskou a nad regionální infrastrukturou, kterou by každý kraj v rámci nějakého udržitelného rozvoje měl mít. Rozhodli jsme se po dohodě s bývalým panem Jonkem, že se musíme postavit tu práci město kraj. A měli jsme už před rokem stavět, ale ta válka nás samozřejmě posunula a dostali jsme se do nějaký neúplně dobrý situace v rámci financování. Náklady na tu halu zrostly zhruba třetinou. Vy jste měli to financování už zajištěné? My jsme začali na 800 milionech nějakých nákladů před 4 lety. Byla debata kraj, stát, město, třetiny. Pojednání Hniličkou, NSA jsme ze státu vlastně dostali přes 300 milionů, kraj začal na 50 milionech, dostali jsme z nich 500 milionů, město začalo taky na části nižší, aktuálně má úvěrový rámec 600 milionů, který asi budeme muset navýšit, ale dáme zdroje, jak už v programech nějakých, tak u sebe, tak mezi soukromým sektorem. Ta situace samozřejmě se teď výrazně zlepšila tím, že by se měla převrtka. Kdyby ta vrtka tady byla před 4 lety, tak ta debata i třeba se soukromým sektorem by mohla být jiná. Ale tím, že ten stadion je zavřený vlastně a není možný ho provozovat dál, tak vlastně to přímě leží teď zejména na těch veřejných penězích. Na druhou stranu, z pohledu historie, ta debata, jestli 500 milionů bylo nebo nebylo, bude absurdní, protože ta hala by měla do toho regionu umět přijít ročně 1 až 2 miliardy korun na spotřebě. To znamená celá investice, která se platí z peněz daňových poplatků, které by měly zpátky. Jako na spotřebě ve smyslu peníze, které by to mělo sem dovést, to znamená vstupný. Jasně. To je myšlo samozřejmě i gastro... Jo, rozumím, i ty okolní... Multiplikační efekty vlastně, který od toho procesu a 1000 pracovních příležitostí ročně. Byla dlouhá a rozbitá věta. To jsem se naučil od tebe. Pane premiére, přivezl jste něco, peníze nebo fliby? To jste ve špatné straně. Nebe. Já jsem se přišel podívat na určitou situaci, já o tom projektu vím. Vím také, že kolegové jsou v kontaktu s členy naší vlády, s ministrem financí, s Zbyňkem Stanjurou a hledáme to řešení. To řešení samozřejmě tady bylo naznačeno, to není teď tam přidat další finanční prostředky jako krátkodobě, ale hledat další zdroje, jako jsou třeba evropské projekty a fondy a vytvořit tam pro tohle podmínky. Ale je to prostě věc dalšího jednání a dalšího hledání. Máme tam všude váš to. Možná bych vám něco ukázal, ale musím říct, že se fakt už i trošku stydím, protože my jsme 1.5. ten zimák opustili, předali a za těch pár měsíců to fakt tak sešlo, že si myslím, že teďka, když vás tam zeptám, že budete hodně v těchto... Tak, pojďme se podívat. Jako samozřejmě nejvíc.